Českou státní hymnou byla zahájena soutěž v páce Golemova ruka 2020 v hale v Dubňanech. Celé dopoledne probíhaly kvalifikace v různých kategoriích, aby mohlo být v podvečer zahájeno velké finále. V úvodu podvečera byla připravena show k překonání jednoho kuriózního světového rekordu, o který se pokoušel známý světový rekordman René Golem Richter. A tak se soutěž nenesla pouze v duchu Golemovy ruky, ale také Golemových zubů. Za hlasitého pozbuzování přítomných závodníků byl rekord překonán. V čem spočíval dnešní světový rekord? Rozkousnout co nejvíc plechovek za jednu minutu. Kolik byl předchozí rekord? Úplně původní držel jeden Američan, bylo to 12 pivních plechovek, potom jsem ho já překonal na 31 plechovek, no a dneska chystal jsem se víceméně na to rok, abych překonal tenhle ten rekord, takže dneska se mi povedlo 33 plechovek za minutu rozkousat. Jak se na takový světový rekord připravujete? Poslouchejte, tohle, co dělám už vlastně přes 20 let, to není žádná příprava, to je prostě dar od Boha. Někdo maluje, někdo zpívá, já dělám tyhle typ takoviny. A máte nějakou speciální péči o chrup? No, tu, určitě, stoprocentně. Takže první věc, co je péče o chrup, tak to je každý den si dám nějaký ten doutníček nebo fajfku, jo, kávičku k tomu, takže podívejte se, jednou je to dar od Boha. Myslím si, že to nezáleží na to, jak se staráte o chrup, ale jak velký ten dár vám ten pán Víček nadělil. Arm wrestling neboli soutěž v páce má také svá přísná pravidla. Objasnil nám je prezident České asociace arm wrestlingu pan Milan Hiršal. Nejlepší bude asi, když to tady s Jardou Sládkem předvedeme názornou ukázku s komentářem, aby se diváci dokázali představit, jaké ty pravidla jsou. Takže předně, tohle jsou fixátory, na kterých musí být položený lokty. První pravidlo je, že ten loket nesmí sjet z dané podložky a soupeřovou ruku se snažíme dostat prakticky jakýmkoliv způsobem na tuto podložku nebo jeho zápěstí pod úroveň té podložky. Další pravidlo je, že minimálně jedna noha musí se dotýkat země a dále musíme respektovat rozhodčího, který může udělit faul, nejdřív napomenutí, následně faul a při druhém faulu kontumačně zápas prohráváte. Pravou rukou, případně levou rukou se musíte držet madla nebo dotýkat jakýmkoliv způsobem. Co se týče základních technik, tak uchopíme soupeře. Rozhodčí nás musí srovnat palci přímo na střed stolu a startujeme po pokynu rozhodčího go nebo teď. A na jeho pokyn odstartujeme a snažíme se dostat soupeře na fixátor. Arm wrestling je sport jako každý jiný. Závodník zapojuje v podstatě celé tělo, proto je nutná dobrá příprava. Jak se závodník v přetláčení rukou připravuje? Ta příprava na sezonu nebo na nějaký ty mezinárodní soutěže trvá poměrně celý rok. Přímo na tu jednotnou soutěž se připravuje tak 6 měsíců. Je to už, začíná to výživou a samozřejmě tréninkovým plánem. My pro arm wrestling cvičíme spíš horní část těla, takže jsou to specifické cviky a jinak klasická posilovna. Jaký je váš největší závodní úspěch? Největší závodní úspěch je druhý místo na mistrovství Evropy v Řecku a třetí místo na mistrovství světa v Rumunsku. A ještě se zeptám, záleží na tom, jestli jste levák, pravák, jak se to hodnotí? Soutěž u nás je na levou ruku i na pravou ruku. Každá ta soutěž je zvlášť, takže soutěžící, i když je levák nebo pravák, tak se to tam nerozděluje. Prostě někdo má větší výhodu nebo větší sílu v levej, druhej v pravej. Každý soutěží na obě dvě ruce, jsou výjimky, buď špatný zdravotní stav nebo technický nějaký problémy, že soutěží jenom na jednu. Ale jinak závody jsou na levou i na pravou ruku. Jak se soutěž Golemova ruka dostala do Dubňan? Jak vznikla spolupráce města Dubňany s tímto sportem? Město Dubňany bylo osloveno panem Rilkou, který je místním občanem Dubňan a požádal nás, jestli bychom se mohli podílet na pořádání tady této akce. Tato akce u nás byla pořádána již minulým rokem. Jak jsem slyšela tady od zúčastněných, tak se jim u nás velmi líbilo a proto požádali, aby tuto akci mohli opakovat opět znovu v Dubňanech. Město se podílí tím způsobem, že soutěžící mají k dispozici tuto naši halu. Organizace každé mezinárodní soutěže je velmi náročná. Své o tom ví i ředitel a organizátor soutěže pan Michal Svoboda. O který ročník soutěže se jedná a jak jste spokojen s účastí?
Tak jedná se o 21. ročník Golemovy ruky, s účastí jsme spokojeni, byť tento ročník je o něco menší než loňský ročník. Celkem se zúčastnilo 86 sportovců ze zemí, jako je Rakousko, Slovensko, Česká republika, Maďarsko, měli jsme tu ale i zástupce Bulharska, Pakistánu, Chorvatska a Srbska. Jak velký je váš organizační tým? Takže náš organizační tým je 5 lidí, kteří se starají vlastně o přípravu té soutěže a určitě jim patří velké díky. A to největší díky asi patří rozhodčím z Maďarska, kteří se postarali vlastně o hladký průběh soutěže v rámci regulí.